77 Ja wiem ten bóg. Našel jsi se 40 nejlepších antivtipů. OK. Jak bude jinou to mazlička, kde to hodí? Bude co? To takové zelený, jo. Co? Na Nexus, to je takový zelený. Vlad, kudy mám? Bude kvěděl. Jaký zelený? Man, jaký zelený? Co je Grand Bazaar? Jo. Já jsem na Nexusu, man. Ježiň, taká zbytočná smrt. Jo, čau Stormy, jo. Ahoj. Jaký zelený, co? Já jsem fluknul ze 77, já to dal, kámo, já to dal, Yatagarasu, já to dal, yes. Jo, si dal. Holy shit. Fluknul jsem ze 77, dal jsem na to, kámo, yes. Let's go. Amen. Let's go! Na vkrém horisi, serský. Serský. Ne hodiny, to prdele. Dobře. Dejte horimu odběr, on si to zaslouží. Kde si rebr? Hori prešel mainly s démon, let's go! Wow, Petr Hori. Hori prešel niečo ťažšie, jak low legacy démon. Poďte, dajte mu odsa. Hori, to je levry. Jo, jasný, ok. Jo, jak to je?